Ljubo, mal bi iz mesta, vodka di prišlo z bazi šicko, že tu začalo sr... Mám balič lapku, kterou si platím. Ty ti přijde jako trapný? To je bordel nového typu. Seriál Jana Hřebejka pokračuje. Na poslední benzínovou pumpu v Praze. Iveta, Praha je peklo. Víte, já vám ji můžu půjčit. My cigáni jazdíme na koňoch. Iveta 2. Kráska z Trebišova. V neděli o 20:40 na Jojke.